On vypadá docela dobře, opravdu docela dobře, on vypadá opravdu dobře, fakt není ošklivej, ošklivej to on teda, ošklivej to on není ani hloupej, není to žádnej blb, blb to on opravdu teda, blb to on opravdu není, a navíc vypadá dobře, docela dobře, jo. Ale on se tak divně kouká, tak nějak divně se kouká. Kouká se tak nějak divně fakt. Já neříkám, že by třeba, já neříkám, že nějaká jiná, že nějaká jiná by třeba, ale já opravdu ne. Říkám, vždyť on třeba, on vypadá docela dobře, jiná by po něm třeba, ale já opravdu ne, vždyť on se tak divně kouká.